Zdravím všechny, kteří by si chtěli nahrát kytaru v programu pro tvorbu hudby a zároveň si kytaru v tomto programu naladit, připravit pro vlastní nahrávání. Takže co k tomu bude potřeba? Samozřejmě program pro tvorbu hudby. V mém případě je to program Cubase, ale může to být jakýkoliv program, který podporuje VST pluginy neboli VST plugins. Takže napíšeme si tady do Google jméno naší ladičky a to je G-Tune neboli G-Tune. Tak vlezeme si na stránky, kde bude možno ji stáhnout. Rovnou si tady klikneme na download. Zde je stránka, odkud se dá stáhnout. Já ji uložím na plochu pro lepší názornost. Zde ji rovnou extrahuji. A otevřela se nám složka, kde si můžeme přečíst licenci. A tady je napsáno user at no cost, což je dobrá zpráva. A je to tu ještě jednou takhle napsáno. GVST plugins are freeware. Což znamená, že jsou zadarmo a to máme všichni rádi. Tak dále bude potřeba tento soubor s příponou DLL neboli DLL skopírovat někam, kde ho náš program pro tvorbu hudby najde a načte. Takže já ho skopíruji do složky, která je k tomu určená. Najedu si na počítač. Místní disk, program files, Steinberg. A vidíte, že je zde složka VST plugins nebo VST plugins a sem si tento soubor skopíruji. Ano, jsem správce. Tak, v tuto chvíli si můžeme tato okna zavřít a spustíme si náš program pro tvorbu hudby. Počkáme si, až se nám načte. Tak, já nyní otevřu nový projekt. Ale není to nutné, samozřejmě, že si můžete kytaru naladit i v existujícím projektu, já to udělám pro lepší názornost. Do tohoto projektu si přidám audiostopu neboli audiotrack. V ovládacím panelu audiostopy neboli audiotracku vybereme inserts. Tady by se nám měla objevit nabídka, kde by už se měla zobrazovat naše vložená ladička. Ano, je tady. Klikneme a měla by se zobrazit. Pokud by někdo chtěl informace podrobné, jak vlastně vybrat hardware, software, jak ho instalovat, můžete se podívat na moje videa, jak vytvořit písničku krok po kroku, kde se snažím všechno podrobně popsat a najdete tady nebo na mých internetových stránkách. Po připojení kytary si můžeme zmáčknout tlačítko monitoringu pro lepší názornost a začínáme ladit. Začínáme spodní strunou E, tou slabou strunou a naším cílem je dostat kurzor do toho bílého pole uprostřed. Pokud je náš kurzor vpravo, přibrnknutí je potřeba povolovat, pokud vlevo, je třeba utahovat. Trochu si s tím pohrajeme a až budeme spokojeni, tak přejdeme k další struně. A to je struna B. Až naladíme B, přejdeme
na strunu prostřední, to je G. Potom následuje struna D. Až budeme i zde spokojeni, můžeme přejít na strunu A. A poslední, ta nahoře nejtlustější, to je struna zase E. Na ladice můžete vidět také hodnoty frekvencí a také číselné vyjádření pozice našeho ladícího kurzoru. Takže po naladění už zbývá jenom jedna věc, a to zmáčknout tlačítko pro nahrávání a můžete se věnovat vlastní tvorbě. Jestli vám bylo toto video nějakým způsobem užitečné, jsem rád. Pokud byste měli nějaké dotazy, připomínky, napište mi to do komentářů, nebo můžete také navštívit moje internetové stránky věnované tvorbě hudby doma na počítači, kde můžete najít další videonávody, nahrávky, popisy postupů a tak dále. Díky za pozornost a pokud budete chtít u dalšího videonávodu, naviděnou a naslyšenou.